Na návštěvníky Mosteckého centrálu čekala jedinečná událost, a to slavnostní mše a vysvěcení nákupního centra farářem Josefem Hurtem. Ten následně pronesl mši a také požehnal křídy zájemcům. Nechybilo ani kulturní vystoupení žáků Mostecké základní umělecké školy F.L. Gassmana a tříkrálová sbírka pro klubíčko. A naše redakce u toho nesměla chybět. Dnešní akce vznikla vlastně na popud přání udělat akci k Kačem králům. S tím, že malé přání pana Malého bylo, jestli by se nemohl účastnit pan farář, protože se s panem farářem znám již z minula, kdy vím, že křtí komerční prostory, tak mě napadlo nejenom ho pozvat, aby se účastnil, ale zároveň vysvětil jako druhý v republice tento obchodní dům Centrál v Mostě. Moc mě potěšilo, jaká skvadra lidí, jaká účast tady byla, to znamená, báli jsme se toho, že se třeba budou účastnit jenom děti, ale přišli pracující z lidu, vzhledem k tomu, že sem bylo sezvané to mateřské centrum Klubíčko, tak se tady zase objevila úplně jiná část lidí, než jsme zvyklí, myslím, tady potkávat. A účast hojná, ta doba možná hovoří o tom neslukovat se, možná mnoho lidí to ctí, ač jsme neporušili žádná pravidla, který vláda nějakým způsobem stanoví, tak si myslím, že účast byla moc pěkná. Mám radost, že jsem mohl tady požehnat obchodní areál Centrum. Je to vždycky velká příležitost lidem, kteří sem přicházejí nakupovat i kteří zde pracují, připomenout, jak je dobré promyšlet a pamatovat na Boží ochranu. Určitě mám velkou radost. My jsme tady v severních Čechách, kde těch tradicí ubývá, ale jsou regiony na Moravě, na Slovensku, v Polsku, kde se velmi drží na toto požehnání křid a kdy také kněži přicházejí požehnat příbytky věřících. Byl jsem tady farářem v roce 2000 až 2010 a viděl jsem vlastně, jak obchodní areál Centrum povstával, a tak jsem mohl mít dneska radost, že jsme také vyprosili požehnání. Pro agenturu JVPress Honza Vraný, Most.